Ahoj, tady je Honza, vítám vás u dalšího videa, ve kterém si ukážeme, jak reflexologii můžeme využít k uvolnění lymfatických cest a ke snažšímu odtoku odpadních látek z těla. Postup, který si budeme ukazovat, může být užitečný při otocích, ale v podstatě při jakýchkoliv chronických potížích. Ukážeme si postup na noze i na ruce. Horní lymfatické cesty se nacházejí mezi jednotlivými prsty chodidla. Plošky stimulujeme klešťovitě z hora i z dola. Lehce plošky mačkáme mezi jednotlivými prsty, pětkrát až desetkrát mezi každým prstem. Speciální pozornost bychom měli věnovat oblasti mezi palcem a druhým prstem. Tato oblast odpovídá druhému bodu na dráze jater, který je kardinálním akupunkturním bodem pro lymfatický systém. Následně přejdeme k masáži reflexních plošek lymfatického systému pánve, které najdeme na obou stranách v oblasti paty a achilovy šlachy. Opět je masírujeme klešťovitě zvnější a vnitřní strany na jednou. Postupujeme od achilovy šlachy až na patu a podkotník. Opakujeme pětkrát až desetkrát, následně se vrátíme k ploškám horního lymfatického systému a celý postup opakujeme 3 až 5 minut na každé noze. Pro ty, kteří si pohodlně nedosáhnou na nohy, využijeme reflexní plošky na rukách. Reflexní plošky horního lymfatického systému stejně jako na nohách najdeme mezi jednotlivými prsty. Mačkáme nebo hladíme pětkrát až desetkrát mezi každým prstem. Oblast mezi palcem a ukazovákem také zasahuje do akupunkturního bodu číslo 4 na dráze tlustého střeva a ten není vhodné nasírovat v době těhotenství, protože vyvolává porod pokud je to váš případ, tak tuto plošku nemasírujte. Reflexní ploška z lymfatického systému pánve se nachází na zápěstí. Masírujeme směrem od malíku k palci. Takto postupujeme zase pětkrát až desetkrát. Následně se vrátíme k ploškám Horního lymfatického systému a zase pětkrát až desetkrát. Celý tento postup opakujeme po dobu 3 až 5 minut. Pokud se vám video líbilo a rádi byste se o reflexologii dozvěděli více, tak se můžete přihlásit na některý ze seminářů, které pravidelně pořádám. Mějte se hezky.